Máme tady ředitele závodu Horská teniska, Láďu Šáfra. Láďo, prosím tě, kde se zrodila ta myšlenka udělat závod pouze pro holky? No tak celý to začalo asi tím, že tady na Tanvaldsku začala běhat větší skupinka holek a začalo to tím, že jsem jim chtěl uspořádat takový nějaký testíky srandovní. To se neuskutečnilo, pak Lenka přišla s nápadem, že bychom mohli udělat závody tady na Štěpánce, na okruhu, kde normálně běháme. Chvíli jsme se tomu bránili a nakonec to dopadlo a závod se uskutečnil. Od začátku jste uvažovali o tom, že bude kategorie canicross i kategorie terénní běh? Jo, myšlenka, když jsem se rozhodl, že bychom ten závod uskutečnili, tak jsem to chtěl v takovém duchu, aby to bylo pro širokou masu běžců, aby tady mohli být jak začátečníci, tak zkušení běžci, jak se psem, bez psa. Běhání se psem je dneska celkem populární, takže od začátku byla tahle myšlenka. Mnoho holek si pochvalovalo, že se nemuseli na startu a na trati tlačit s ambiciozníma klukama, který na ně křičí, aby uhnuli. I to bylo myšlenkou toho závodu? Jo, chtěli jsme udělat celou akci, vloženě takový babský den, aby si to holky užili, aby měli nějaký doprovodný akce, aby ten běh, samozřejmě, že jsme chtěli, aby se přihlásili nějaký závodnice, kteří opravdu budou závodit o ty medailové umístění, ale aby si to užili, aby to byl prostě jejich den, takový holčičí. Takže to jsme chtěli od začátku. Akce měla docela zvučný partnery. Jak se ti dařilo komunikace s nima a sehnat takový sponzory a perfektní ceny pro holky? Nebylo to zas až tak těžký. Spolupracujeme s několika firmama, kterým jsem se zmínil o téhle akci, aniž bych nějak tlačil na pilu, sháněl dary a sami vycítili duch té myšlenky, líbilo se jim to a chtěli být součástí téhle akce. A jak ty sám jsi spokojený s průběhem akce? Spoustu lidí se odhlásilo, ale počasí vyšlo, tak jak tobě se to líbilo? Lidi se odhlásili, to samozřejmě není příjemný pro žádného organizátora, ale i tak účast 67, myslím, běžkyň bylo na startu, není špatná a myslím, že nebyla nějaká výrazná, významná chyba, žádný průser, nic se nestalo, myslím, že všechno klaplo, jak mělo. Na startu jsme viděli zvučný jména sportovkyň. Ty jsi úmyslně zval, nebo si to našli sami? Některý jsem pozval, někdo si to našel sám a tady na Jablonecku je těžký oslovit nějaký sportovce, aby nebyli ze zvučných jmen, takže to nedalo velkou práci. Už máš v hlavě další ročník, nebo zatím tu vstřebáváš? Zatím to střebávám, dneska ty ohlasy byly už jak některých nebo většiny, kteří se omluvili, že nepřijedou, tak dneska těch závodnic byly takový, že stojí za to nad tím přemýšlet, jestli příští rok teda by se taky uskutečnil. Tak teď asi půjdeme na pivo, ne? Teď asi půjdu na pivo.